Arabské dobrodružství. A tady vidíte mistra Dvoukrou. A tohle je Abdula. Sekáč. A za námi stojí Aidy. Výborně. Však ty, nech toho. Ale proč mají strach? Rychle dovnitř a zavřete tu bránu. Však ty, potřebujeme vodu. Tak, nejsem já snad nejmocnější ze všech. Nejmocnější ještě ne. Troufáš si spochybňovat svého pána? Já nespochybňuji. Jen říkám pravdu. Dokud nezískáš růži Elenu, nemůžeš být nejmocnější. Talisman je v bezpečí. Zůstává nedotčen. Největší talisman dobra, jaký existuje. Tvoje zlá ruka nikdy neutrhne květ milosti. Bez pomoci. Takže ji můžu mít. Jen tu broskev je tvoje. Konečně. Co to děláš? To byla naše snídaně. Podívej se, co je uvnitř a dej mi to. Je tam ten kámen? To je klenot. Ano, Aladinův safír. Tak mi ho dej. Jsem tisíc let a teď jsem volná. Jmenuji se Vahišta. Však ty, v tom klenotu něco je. Mažíde, ten safír z Aladinova kouzelného prstenu je ti navěky k službám. Ty jsi duch prstenu? Byla jsem. Už je to tisíc let. Jsi jako princezna. Ale nejsem tvůj otrok. Já bych tvůj otrok byl. Už jsi mi posloužil, vysvobodil jsi mě. A za to jsi pod mou ochranou. A proč bys mě teď měla chránit? Na to dojde později. Třikrát budeš v nebezpečí. A třikrát tě mohu zachránit. Co mám udělat? Zavolej mé jméno. Pomohu ti. Ale jen třikrát.